Ahoj přátelé, ahoj kamarádi, ahoj milí diváci a divačky. Já vás zdravím u nového videa na mém kanálu LuckyLuke.cz a hlavně po dlouhé době u nového rozhovoru. Rozhodl jsem se po dlouhé době natočit rozhovor a to hned se dvěma hosty, dvěma mými oblíbenými lidmi, kteří do mého života už mnoho let přináší spoustu radosti, smíchu, ale i zamyšlení. A já vám je chci dneska, pokud je neznáte, představit tady v tom rozhovoru, abyste si mohli užívat jejich práci a aby mohli radost rozdávat i vám. Tenhle rozhovor buď můžete sledovat tady na tomhle kanále LuckyLuke.cz nebo na mém starším YouTube kanále Svobodný prostor, anebo ho můžete poslouchat na Spotify nebo spoustě dalších podcastových platform pod názvem LuckyLuke.cz anebo Svobodný prostor, případně pod hashtagem PunkTalk. Přátelé, není na co čekat, jdeme na ten rozhovor a já vám jdu představit moje dva skvělé dnešní hosty. Tak jdeme na to. Přátelé, těmi hosty, které jsem avizoval před chvílí, jsou Ondřej Cihlář. Ahoj. A Petr Prokop, herci a moderátoři z divadla Vo105 a moderátoři mojí nejoblíbenější české talk show Kupé ve vzletu, dříve Kupé v lese nebo Kupé na střeše, podle toho, kde se ta talk show zrovna odehrává. Kluci, já vás tady zdravím, ahoj. Ahoj, díky. Ahoj, ahoj. A já nevím, kolik diváků vás zná, kolik diváků zná vaše divadlo, nicméně pro moji generaci, to znamená 35 plus, řekněme, jste divadlo legendární, tedy divadlo Vo105 a vy jste jedni ze zakládajících členů a mimo to, že jste zakládající členové divadla, jste ještě mnoho dalších věcí a já vám teď a hlavně divákům přečtu, co o vás všechno internet říká. Takže Ondřej, o tobě je na internetu napsáno, že jsi zakladatel divadla Vo105, herec, moderátor, režisér, rétor, pod to bych se teda podepsal a dvakrát bych to počkrtnul, absolvent DAMu s poznámkou, že tě učil sám pan Krobot, dramaturg, vysokoškolský pedagog, na Hamu, herec Národního divadla, autor rozhlasových pořadů, propagátor nového cirkusu a nadšený rozhlasák. Ano. No jo, je to všechno platné, kromě teda toho herce Národního divadla, protože tam jsem ty byly dvě podle mě ty reprízy, sametové simulace, tak jsme byli v rámci projektu divadla Vo105 a takové koprodukce, tedy s některými z herců Národního divadla, tak jsme tam na Nové scéně dělali k výročí listopadové revoluce takový společný projekt. Já jsem tam hrál Michala Kocába, což bylo docela vtipný, ale to mě rozhodně nepasuje teda do herce Národního divadla, protože to je hodně přestřelený, takže tohle jediný bych asi klidně jako odsunul. Dobře, ale já bych se třeba podepsal pod toho rétora, protože pokud diváci neznáte tu talk show Kupé ve vzletu, podívejte se na stránky divadla Vo105, tam si najděte tuhle talk show, já vám dám odkaz tady pod video a tam zjistíte, jak skvělý moderátor Ondřej je a jak neuvěřitelně skvěle používá jazyk a jak je pohotovej a jak mu velmi úspěšně sekunduje tady Petr, o kterém se na internetu dočteme, že jsi zakladatel divadla Vo105, herec, moderátor, manažer v kultuře, absolvent DAMu, producent, vysokoškolský pedagog na DAMu, politik a místostarosta Prahy 6, s tím, že v závorce tady mám, že Praha 6 má přes 104 000 obyvatel, to znamená, že jsi místostarostou jednoho z největších měst v České republice. No. Tak je to všechno pravda? Je to všechno pravda, kromě toho, že už nejsem pedagogem na DAMu, kde jsem po 15 letech skončil, abych trošičku se osvěžil mentálně, protože to člověka trošku unaví, ale byly to hezký roky. A spousta těch věcí jsem hodně okrajově. Já bych jako dominantně řekl, že jsem teď možná nejvíc teda politik a manažer v kultuře, ve vzletu hlavně, který jsem taky spolu založil a to ostatní jsou spíš koníčky. Ale je to víceméně pravda. A herec Národního divadla jsem taky. A to nebylo to uvedeno. Internet tam neví, já to musím doplnit někam na Wikipedii asi.
Hrál jsem ve 2 inscenacích v Národním divadle, kromě sametové simulace, kde jsem hrál Petra Čepka, legendárního herce, už dneska nežijícího. Tak jsem hrál taky ještě Prdel Jelena v inscenaci, v opeře, Liška Bystrouška s Adamem Brynčem. V kolika to bylo repríza, prosím tě, třeba? Ta Liška? No protože ta sametová simulace to byly 2. Jo, tady to bylo třeba 20, tam jsme se v tom nějak střídali. Takže třeba 10. Jo, a chodil jsem na Chudách a největší jako problém byl, že na těch Chudách a poslepu jsem musel nastoupit na jedoucí točnu. Jenom jsem si koukal pod nohy a tam jsem viděl, jak se točí a byl jsem jenom Prdel toho Jelena, byli jsme spojení v kostýmu s tou hlavou, což byl Adam Renč většinou. A... Jako nevím, jestli to úplně jednou stojí, spadli, no, jestli to stojí za ten zápis, kor teda v kolonce herec Národního divadla, jestli by to nebylo spíš třeba jako... Statista. No spíš tanečník, nebo pohybář, nebo artista. A to tam taky není, a to já jsem teda tanečník, jsem skvělej. Jako, se to moc neví, já to nedělám úplně rád, ale když už, tak už. To člověk může často vidět na začátku té talk show, kupé ve vzletu, protože tam máš často nějakou taneční kreaci a nemusí k tomu ani hrát hudba. To jsem si tak všiml. Ale třeba mám takový tošení, tak to jsou tvoje vlastně úplně jakoby nejdivočejší taneční kreace. Většinou je to tak, pak ještě s Martou Lubkovou, s dramaturgyní, s kterou jsme taky dělali na spoustě věcech, tak snímám v různých jako večerních, pozdně večerních hodinách pod vlivem alkoholu taková jako taneční, jako čísla někdy ještě. No, tak... Kdo zná Martu, tak pochopí, že to není, že to taky vyprovokovat v tanci není samo sebou, to máme, jsme takový stydliví tanečníci. Takže zdravíme paní Martu. No kluci, vy jste zakladatelé divadla o 105. Jak se zakládá takový divadlo? To si člověk jednou takhle sedne a řekne si, tyjo, chtěl bych založit divadlo? Ale vlastně jo, vlastně to tak bylo, protože k tomu založení došlo v kavárně Davidského divadla, což se nám vlastně kruh uzavírá, když už byl zmíněn můj kmenový pedagog ročníkový. Ale fakt je ten, že tomu předcházela vlastně taková, bych řekl, výuková divadelní aktivita na gymnáziu nad Alejí, kterou ale v rámci nějaké chronologie započal v té naší dvojice tady napřed Petr, protože to bylo v rámci výuky angličtiny a vlastně to bylo docela dobrý, že jo? Že v rámci angličtiny se hrálo divadlo v angličtině. Já jsem měl nějakou Američanku, která dneska žije teda v Čechách. Ostatně teď se svým mužem mají loutkářskou dílnu naproti Vzletu v holandský, ale ona se jmenala Lia Geffen a ta tam byla jako lektorka vlastně anglického English drama, že se to jmenoval, byl to si předmět, divadlo v angličtině a my jsme tam hráli různé věci, takový muzikálový spíš. A tak potom, legendární. Jako v rámci toho gymnázia prostě. Jo, normálně, to bylo takový dvojazyčný, nebo já jsem byl takový dvojazyčný větvy toho gymnázia česko-anglický a v té angličtině jsme měli některé předměty, včetně tohodle. A ono nám to tam potom zůstalo, pak jsme dělali víc věcí a pak vlastně jsme se spojili s takovou podobnou skupinku z český té větve, což byl Ondřej a David Kašpar, že jo? Přesně tak a vlastně protože jakoby ta touha dělat to divadlo pokračovala i po maturitě, tak pak potom došlo v rámci spojení těchto dvou větví k té dohodě, že si teda založíme to divadlo a to byla ta dohoda v rámci, o který jsem mluvil v té kavárně Davidského divadla, ale samozřejmě to, že jsme si řekli založíme divadlo, nic neznamenalo jinýho, než to, že budeme pokračovat v nějakém jako zkoušení představení. Už jsme přešli teda k češtině, protože už nás nikdo do té angličtiny nenutil. Říkali jsme si, že to vlastně je asi pro tu budoucnost jakoby lepší, ale měli jsme obrovský štěstí, že nás na tom Gimplu i po té maturitě nechali 1 rok a v té učebně číslo 105, odkud tedy bystří už vědí, pochází tedy ten název o 105, jsme ještě teda naskoušeli jedno představení, který bylo ještě podle takového napsaného textu, což bylo Apartmán v hotelu Placa Neila Simona, takového velmi jako plodného autora takových konverzačních, jako velmi vtipných, skvělých akčních jako textů. No a pak až trochu později jsme začali dělat ty naše autorské věci, což je vlastně potom ta doména, která se rozšířením potom dalších jako účastníků o další naše spolužáky z DAMu, kam jsme se postupně pak hlásili, tak pak vlastně vytvořila tu 105 v té podobě, která jako postupně se vyvíjela až k tomu dnešku, což před pár lety jsme oslavili 25 let, je vlastně taková překvapivá doba existence, no, ale velmi proměnlivého vlastně souboru s různými výstupy, které byly dost pestrý. No. No já vás vnímám jako jedno z takových těch legendárních divadel, jako je divadlo Sklep, nebo jako je Davidský divadlo.
že vás mám v takovýhle jako trojice zakomponovaný. Tak česká kritika divadelní asi ne, ale jako samozřejmě je to pěkná společnost. Pozor, divadlo Vostopět 7krát oceněno odbornou veřejností, tady mám poznámku. Nevím teda, co je zrovna tohle, protože my nejsme úplně sběratelé. To máte na vašich stránkách, já jsem si rozdělil ceny, to je těch 7 a ještě jste měli x nominací na různý ceny. Jo, to jako těch nominací. Častěji nominace. Těch nominací bylo víc. Ale nějaký ceny byly, tak ale nejsme úplně jako nejoblíbenější divadlo českých kritiků divadelních. No, takový jako sběratelé cen, tak to jsou opravdu jiní mistři, ale tak to jako nevadí, protože tak ty ceny samozřejmě potěší, ale jako... Nás vždycky zajímal víc ten zájem těch diváků, než těch kritiků. Nic proti kritikům, ale jako na tom to divadlo je hodně divácký, bych řekl, jako, že hodně na to postavený, na vztahu k divákovi, na jaký komunikaci s ním. Což se nevylučuje s tou kritickou odezvou, ale u nás se to potkávalo jenom tak nárazově. Přesně tak. No, já tady mám poznámku, že v roce 2022 vycházeje teda z vaší výroční zprávy, protože nová ještě není, jste odehráli 13 divadelních her, 77 představení, to znamená 13 těch her 77krát a průměrná návštěvnost byla 150 lidí na představení. Je v tom teda zahrnutá asi i ta vaše talk show Kupé ve vzletu. Moje otázka zní, jak se dá vlastně řídit už takovýhle kolos. Já jsem vás vždycky bral jako malinký divadlo, ale ono už to tak dávno není, že jo? Už jenom to, že v některých vašich hrách hraje 30 lidí, vystřela ta dechovka, která teda už je po derniéře. Ale jak se dá takovýhle kolos uživit, jak se dá ukočírovat a když každý vlastně, já nevím, 3., 4. den máte vystoupení, tak to někdo musí řídit. Kdo to je? Seš to ty? Nebo je vás víc? Nebo jste nějaký tým, který to dělá? No, jsem to do značné míry já, ale už nejenom já, máme i produkční teď už posledních několik let. Denisu, bez který by to nešlo, která nás organizuje, ale jako my jsme sice jako docela, ten počet těch představení a lidí, kteří s náma spolupracují, docela velký, ale zároveň my jsme furt hodně malej tým. Organizačně jsme to děláme fakt ve dvou, máme jednu kamarád, kolegyni, která s náma pomáhá teď marketing, což je taky vlastně nová věc poslední 2-3 roky. Dřív jsme si taky všechno vlastně dělali sami, nemáme žádný, my do té doby, než byl vzhled, tak jsme neměli ani jako nějaký vlastní prostor, ani jako částečně, byli jsme hosty v různých divadlech. Takže měli jsme jako oblíbený techniky, které s náma dělali a vlastně to bylo celý na 3, 4, 5 lidech. A vlastně to bylo jako v takový kočovný způsob, kdy my jsme hodně hráli jako na zájezdech, hodně jsme jezdili. Já jsem vás viděl na festivalech párkrát. No, na festivalech. Měli jsme pak takový jako projekty, třeba jsme jezdili s takovým stanem divadelním, asi 5 let. Takový intenzivní období, jo, pak zase jsme začali dělat ty větší projekty, ale už jako zase hodně v Praze. Takže my jsme, myslím, furt byli hodně takový efektivní, malý divadlo, který jako do dneška, já nevím, máme účetní, který, ale to já všechno zpracovávám, jako myslím, že jsme hodně efektivní a uživit. Samozřejmě my si dneska, myslím, že jsme furt relativně levný, jako když si nás objedná nějaký pořadatel, protože chceme vlastně jenom to, co potřebujeme, aby jsme se poplatili. A pomáhají nám samozřejmě dotace, to zase jako důležitý, bez nich by to jako nešlo. No, přečetl jsem si, že jste v průměru za posledních několik let z 35% samoufinancovatelný ze vstupního. No, a i to jsme byli i výrazně víc v času, jo. Teď, ale promiň, důležité je říct, ty jsi tady zmiňoval, že to bylo kolik představení za tu sezónu? 77. Tak to už je jako výrazný pokles. 2022. To já nevím, jaký byly ty, když byly ty největší bylo těsně po covidu. Přes 150 dokonce. No, takže to jako je jasně. Opravdu vlastně dost potlumený, protože řada těch jako projektů už je po derniéře, jo, a to byly ta zmíněná dechovka. Ale tak on byl covid taky 2 roky, takže to se na tom asi taky nějak jako podepsalo, ne? Že? Trochu jo. Vlastně to bylo takový jako nečekaně, ale vlastně teďka při tom zpětném pohledu tak se ukazuje, že to vlastně byl nějaký mezník, jako, který to trochu rozdělil jako na nějaký éry. To se ukázalo, že rozhodně ano. Ale jsme se dostali do nějaké etapy osobního a uměleckého vývoje, jak se říká, kdy prostě každý máme každý tu svoji kariéru, u kluků spíš tu uměleckou, ale samozřejmě nevím, rozhlas a tak a já zase třeba tu politiku. Takže nemáme tolik kapacity, ale ani vlastně jsme si spoustu věcí jako vyzkoušeli,
A ta o 105 nabízí nějaký omezený množství jako variant a možností a teď nás zase možná lákají víc jako práce někde jinde. Možná se k tomu zase vrátíme. Tak proto jako nějaký takový utlumení a návrat k takovému jako tomu jádru toho, co jsme, ty improvizace třeba, který děláme fakt už vlastně 31 let, je to, ne, 21 let, jako, takže ty standardní kabarety to jako je furt taková stálice, ale... To je velká zábava mimochodem. No jak kdy, no. No jak kdy, je to dobrodružství, protože z improvizace je prostě večer bez záruky. A někdy to prostě vyjde líp a někdy hůř. No, já jsem viděl asi 5 těch, teda ne, 2 jsem viděl na festivalu nějakým a 3 vlastně jsem viděl ze záznamu. A je fakt vtipný, jak to je vždycky úplně jiný. A jak je to vždycky různý druh humoru. Jako je to neuvěřitelný. No, je to tak, ale důležitá věc, kterou ještě taky musíme zmínit, když tady Petr říkal, že tady taky probíhá to, že se všichni realizujeme kromě o 105 v celé řadě různých vlastních jakoby, projektů nebo v těch dokonce kariérách a tak dál, tak to vede i k tomu, že na tu o 105 zbývá stále míň a míň času a tato, řekněme, určitá odstředivost vede k tomu, že skutečně dát se dohromady nejenom na to, aby vzniklo cokoliv novýho, ale jenom vlastně dát dohromady termíny na ty reprízy je čím dál tím těžší. A když tady byla zmíněná Denisa, která teda s tím termínováním jako to leží vlastně hlavně na ní, tak častokrát je to pro ní jistě peklo vlastně to dát dohromady, aby vůbec se dalo hrát. Jo. Takže tím se vracím obloukem tady k těm počtům těch repríz, že v té době, kdy se hrálo těch 150 představení, tedy jako těch jednotlivých hraní ročně, tak to znamenalo, že ty naše ostatní kariéry nebyly vlastně tak jako nafouklý a byli jsme mnohem takový jako soustředěnější na tu 105, což teď v současné době už je zase trochu jinak. Mimochodem zaznělo tady to jméno pana Krobota a Davidského divadla a kavárny Davidského divadla. Co říkáte na to, že váš kolega Jirka Havelka vám vlastně trochu utek z 105, protože se nedávno stal uměleckým šéfem Davidského divadla. Mimochodem, kdybyste chtěli vidět rozhovor s Jiřím Havelkou, režisérem, který natočil několik velmi úspěšných českých filmů, třeba Vlastníky, tak odkaz je tady pod videem. A já se vracím k otázce, co na to říkáte, přejete mu to, anebo si říkáte, sakra, proč se víc nevěnuje ne, my mu samozřejmě gratulujeme, to je jasný, to je do živého vlastně vysílání, my ti gratulujeme zcela upřímně, je to velký úkol, velká postava, ale zároveň taky těžký úkol, takže to jako rozhodně, zcela nepochybně, ale rozhodně to není tak, že bychom mu snad vyčítali, že nám utíká do Davidského divadla. Ono je to tajný plán, jak vlastně kolonizovat Davidské divadlo. Tomina už to začal, ten už je v souboru. Pan Jeřábek tam hraje už. Pan Jeřábek už tam, ten rozleptává soubor, teď je tam Havelka. Já jsem už jakoby v podstatě v tajném jednání se stanu vlásenkářem. Já jsem to vzal od lesa, protože já jsem členem správní rady. Jako místo starosta, tak jsem tam za Prahu 6, takže to beru z vrchu. Ale zároveň jako rekvizitář bys tam mohl jako mohl bych taky příštipkařit. No a Bavíka, Ondra Bauer, což je ten pátý z nás, tak náš Benjamínek, stárnoucí a plešatící Benjamínek, tak ten toho tam nějak narvem potom někde, řidič aspoň nebo... No určitě, takže rozhodně to je jako plán se dále daří. Strategie byla jasně vytečena a plán se daří. No tak budu se těšit na vás buď v Davidském divadle, nebo u vás ve 105 ve Vzletu. No, uvidíme, jak bude fungovat Ivan Trojan ve 105. Nebo pravděpodobně dojde k twistu. Mimochodem Vzlet, který je ve Vršovicích, krásně opravená nová budova, historická, tak to je teď vaše domovské divadlo? Nebo ještě někde jinde vás můžou diváci vidět? Ještě jedno jiný divadlo. Ještě vlastně už to zbylo jenom, že hrajeme už jenom v Y. Ale ono to souvisí s tím, co jsme si tady říkali, že ta 105 byla v různých etapách prostě různě proměnlivá a my jsme měli docela dlouhou éru hraní 105, která jakoby neměla vlastní prostor, po různých prostorách po Praze, což nejčastěji vznikalo z té touhy
vlastně vybrat tomu chystanému představení, tomu projektu vlastně nejvhodnější prostor. Právě proto i některé představení byly hrané vlastně v nedivadelních prostorách, třeba SVčko se hrálo v takový jako jednačce, jako dost vošklivý, ale naprosto perfektní proto na Masaryčce, na nádraží v prvním patře, do dechovku jsme hráli dlouhá léta na Malé Straně, v Baráčnický rychtě, pak třeba v Sokolovně, v Řepích a tak dále. Různý představení jsme hráli na Jatkách, v Ypsilonce a v Arše. Tam přímo do toho bylo vlastně jako na míru toho divadla a dle těch technických možností bylo udělané takový představení vlastně pro celou rodinu, takový zážitkový kolonizace, takových kosmonautech, který by se nikdy nedalo jinde zahrát a tak dále. A vlastně z téhleté éry vlastně už dneska zbylo to jedno jediné hostování se Slzama, s Hančem a Vrbatou, který hrajeme v Ypsilonce, a jinak ty všechny ostatní představení vlastně už opustili ty původní prostory, ať už proto, že došlo k derniéře, anebo teďka v poslední době jsme do toho vzletu přetáhli Proton z Jatek, což je vlastně podle mě jediný případ přetažení nějakého představení, protože... No, tu dechovku jsme taky vlastně přetáhli. Ano. Takže ano, dalo by se říct, že teďka vlastně soustředíme to málo, co zbylo vlastně v tom vzletu, ale dlužno říct, že přímo do toho vzletu vznikl Sentimental. No a Sentimental hrajeme ve vzletu jako představení, který vzniklo přímo pro ten prostor, protože ten prostor je dost jako vzdušný a vešel se tam právě ten náš zmíněný stan, se kterým jsme jezdili před lety, a to představení poslední je vlastně více takovým divadelním zážitkem, kde představíme divákům vlastně takové vzpomínky na jeden festivalový večer, kde se jako nahromadila celá řada našich různých zážitků, a bylo to shodou okolností ten večer, kdy zemřel Michael Jackson, který jsme trávili tehdy skutečně v ten večer, kdy se tato smutná událost stala na Festivalu evropských regionů v divadle Evropských regionů v Hradci Králové, a tam jsme byli právě s tímhletím stanem, takže do toho se to takhle jako celý setkalo. A v podstatě pro spoustu lidí vlastně mají najednou pocit, že je to takový bilanční, sentimentální, ale sentimetalový zážitek vlastně. A měli skoro pocit, že to je teda tím pádem náš poslední projekt, který vlastně nějakým způsobem rekapituluje tady tyhle naše zážitky se stanem, které byly taky skvělý, a já mám pocit, že jsme s nima dokonce strávili 7 sezon s tím stanem. Já myslím, že 5, ale... Jo? No, tak. Každopádně těch cest bylo spoustu a bylo to náročné. A to je teď představení, který aktuálně máte v repertoáru a diváci na něj můžou zajít, je to tak? Ano. Jo, teď jsme hráli v dubnu, další bude asi až po prázdninách, ale to je takový fakt zážitková věc, jako hodně spousta lidí, než přistoupí, než pochopí tu hru, že to není jako typický představení, ale že to je takovej fakt jako kontinuální nějaký tok jako nějakého děje, tak jim to chvilku trvá, někteří se diví a furt čekají, až to začne, a ono už to hodinu běží. Někteří si to užívají a někteří zkrátka se v tom úplně jakoby nechytnou, protože je to více takový zážitek sdíleného bytí na jednom místě, kde se děje celá řada různých věcí, než nějaké jako soustředěné představení, kde se člověk kouká jedním směrem na jedno jeviště. Takže takhle by se dalo říci, že ano, v tomto pohledu ty věci teďka nejvíce jsou k vidění tam. Samozřejmě furt držíme nějaký zájezdy, kterých je pár. No a... Ten vzhled je taková jako základná, jako není to jako domovský divadlo, to je jako takový těžký v té definici, my o tom vedeme jako vnitřní jako dost polemiky, protože asi ta 105 se tomu vždycky trošku spínala, a ten vzhled sám o sobě jako není jako divadlem vůbec, je to jenom jako nějaký prostor, který v sobě montuje všechno dohromady, a ta 105 je tam jenom jeden z nějakých jako příchutí, jo, tak proto jako jo, asi se tam dá nejvíc, jsme s tím nějak propojený. Samozřejmě asi to bylo dominantně přes moji osobu, protože jsem byl u toho jako od začátku, když jsem to jako vedl a postavil na ty nohy s kolegama, ale a přitáhl i tu 105 jako programově, ale nestojí vzhled, nerovná se 105 prostě. A taky je možný, já to nevím, to teďka nadhazuju tady takovou otázku vlastně do diskuze, že možná i třeba to očekávání toho vývoje bylo jiný, a že se taky ukázalo, že zkrátka opravdu už jakoby ta spolupráce v některých ohledech na nějakém dalším pokračování té 105 vzhledem k těm všem ostatním aktivitám, ale i třeba chuti vlastně ty věci jako kloubit dohromady je třeba taky menší, než jsme si mysleli dřív. Jo. Myslím si, že kdyby jsme třeba získali nějaký prostor před 5-10 lety,
tak si myslím, že by to asi jsme se s ním mnohem více jako společně identifikovali, teďka myslím v rámci té 105, než se to děje teďka. Jo? Myslím si, že to trochu v tom ohledu ten timing nás bohužel trochu šel jakoby proti vývoji té skupiny, proti té dynamice, která pomalu si myslím, že jako nějakým způsobem slábne. No ale zaplať pánbůh za ten prostor, ne? Je to jako ale si spousta starostí, ale tak to ví hlavně Petr, to jako, ono taky jako uživit prostor není sranda, jo? Jo, no tak to asi není téma tohle hovoru, jasně, že to jako vzhled je jako vybudovat nový nějaký kulturní místo je složitý, ufinancovat ho, udržet nějakou kvalitu, a nějakou originalitu, ještě to není úplně v centru, což je součást jako nějaký den a má teď za sebou téměř 3 sezony, ale zase jako ta 105 jako tomu dala nějaký charakter trochu, protože jsme byli u toho začátku a u těch prvních kroků a lidi to tak si to jako trošku přece jenom furt spojovali, až jsme se tomu jako mohli bránit sebe víc. Tak, ale myslím, že teď čas zase, jako aby to přebral někdo další, takzvaně, jako teď myslím, to bejt tou vlajkovou lodí toho zákona. Jo, chápu. No, nicméně o divadle o 105 jsme toho řekli už dost a čas nám kvapí. Nicméně, pojďme se jenom ale ještě říct, který další lidi jsou důležitý v divadle o 105, abychom zase na někoho úplně nezapomněli. Zmínili jsme Jiřího Havelku, režiséra, nevím, jestli i dramaturgii, je i herec. To je renesanční člověk. Podle mě i malíř pokoju. Opakuju, že rozhovor s režisérem Jiřím Havelkou najdete tady v odkazu pod videem, který jsem s ním točil ještě před covidem, takže už není úplně aktuální, ale hezky jsme si pohovořili. Potom pan Tomáš Jeřábek, jo. A tu uzavírá tu pětici tohoto nejužšího jádra ještě zmíněný Ondřej Bauer, také herec, ano. Nejvíce asi a zpěvák, ano, který je jako jeden z hlavních zpěváků projektu Kašpárek v rohlíku, ale zejména asi nejčastěji hraje v minoru. Plus samozřejmě ve svých dalších mnoha hereckých prostě projektech, filmových, televizních a tak dále. Jo. Takže to je ta základní pětice, to je to jádro, ze kterého vlastně vycházejí ty projekty, které se potom dle potřeby obalujou dalšími lidmi, ať už v těch mnohopočetných skupinách, anebo potom v nějakých těch komornějších projektech. Ale jsou takový jako klíčový osobistý poslední období, já nevím, Martin Hula, to je kluk, nebo kolega, který je nám vlastně starý jak my, myslím, tak je náš grafik, ale zároveň zvukový designér a muzikant, který s náma dělal spoustu věcí. A začínal s náma skupem. Ano, ale i dělal právě kolonizaci a dělá jak to vlastně zvukový designer 559 v podcastu a Vinohradský 12. Původně, než s Lenkou Kabrhalovou odešli do Seznam zpráv. Jo, nebo možná Petr Marek, s kterým jsme taky vlastně udělali minimálně zpěvák kapely Midi lidi a muzikant a filmař, který taky jako s náma už nějakou dobu se pohybuje. Halka Třešňáková, která teď třeba míň, ale hrála taky asi ve 2 nebo 3 našich věcech. Takže máme nějaký takový okruh stálejších lidí, Denisa Václava, ale Sedláčková, kterou jsme zmínili, naše produkční, která je jako dobrá duše. Martin Bražina, který s náma dělá všechny videa, točí nás, stříhá nás, odbavuje nám videa. No, ale to už jako rozšiřujeme vlastně o ty další profese, bez kterých by se to v určitých fázích prostě vůbec nevyšlo. Zásadní byl Jeník Bubal, což je takový jako úplnej jako člověk, který je v pozadí za jako desítkama a desítkama divadelních projektů po Praze, který vlastně různým způsobem staví, stěhuje, vlastně technicky skládá, dává dohromady, bez něj bychom si vůbec nedovedli představit chord Dechovky, možná i Péráka. Určitě nám pomáhal dost významně v té éře té doby toho stanu a tak dále. Čili to jsou potom najednou jakoby vlastně mnohem širší okruh lidí, který, když jsme tady zmiňovali tu pětici jako tohleto jádro, který ale jsou vlastně navázaný hned na to a jsou to jako tvůrčí lidi, kteří tam nejsou jako vůbec do počtu, ale kteří jsou jakoby klíčoví pro vlastně jakoby tu tvorbu samotnou. Jo. Chápu. No, takže těch lidí rost. Tak já je tímto všechny zdravím a děkuji jim za to, že se podílejí na tak skvělém projektu, jako je Divadlo 105. Protože, jsme taky rádi, moc vám děkujeme. Protože to je zážitek chodit na vaše divadelní představení. Já tady jenom v rychlosti řeknu, na jakých jsem byl. Viděl jsem naživo Souboj titánků, Dechovku, Karavan Evropu, sametovou simulaci, standardní kabaret
a online sleduju vaší talk show Kupé ve vzletu a všim mě neuvěřitelně bavíte, ale není to jenom zábava, protože třeba zmíněný představení Dechovka mělo vlastně velmi silný sdělení, který vlastně hovořilo o nenávisti Čechů vůči Němcům a po druhé světové válce a podlém chování Čechů, kolaborantů a podobně. Je možný se na tyhle představení, které už jsou zderněrované, někde podívat na Drumboxu, nebo jak se to jmenuje, Drumbox, teď si nejsem Drumbox. No to je dobrá otázka, vlastně nevím, jestli všechny máme na stránkách. No, na Drumboxu jsou 2 představení, tam je právě Dechovka a je tam souboj titánků a pak máme takový vlastní jako Vimeo kanál, kde máme všechno možný, náš materiál, jsou tam právě ty sestry z těch kupé. A tam my dáváme ty věci, které jsou po derniéře. Jo, takže tam je možné tohleto všechno taky najít. Je tam péra třeba. Bude to zase v odkaze pod videem, takže můžete se podívat. Moje otázka zní i u té talk show, to jsem si tady říkal, proč to nemáte za paywallem a nechcete za to peníze, tak jak to je dneska moderní, že dneska už se skoro na YouTube na nic nepodíváte, protože všichni mají Hero a já nevím co a prostě nejdřív zaplať, pak se dívej. Proč vy to dáváte lidem zadarmo? No, tak uvažovali jsme o OnlyFans, viď? Ale jako nakonec jsme si řekli, že to necháme. Ne, tak my jsme... Nevím, no. Pro nás vždycky totiž to video bylo jako takový jenom jako spíš dokumentace, než ten hlavní jako výstup z toho. Já to chápu, no. Ale... Tam samozřejmě se vybírá vstupný, takže lidi, co tam přijdou, tak zaplatí, koupej si lístek. Asi samozřejmě jsme si o tom párkrát bavili, ale my jsme zaprvé v tomhle takový, tím jak se tím jako neživíme, tak vlastně jako nemusíme, tak je to takový svobodný, zároveň vlastně jasně, možná by někdo řekl, že třeba to má větší potenciál, jako že by se to mohlo stát k víc lidem, kdybychom trošku do toho šlapali v tom promu a tak, ale nás to trošku takhle jako baví, že vlastně Vostopět je vlastní taková trošku jako podivná upatlanost, polotrapnost někdy v něčem, jako my si s tím záměrně hrajeme a i u tohohle, že to je takový jako nedokonalý a nějaký ne, tak jako totálně high-tech, tak to je, a i Karel s Pavlem jsou takový muži starých časů, takže to vlastně k tomu trošku sedí. No, já to chápu, že by bylo potřeba třeba lepší technika na ten záznam a víc kamer a kameramani, zvukaři a už to je jako náročná záležitost. Něco jiného, když já se tady natáčím a sami jste viděli, kolik s tím je problémů, protože to diváci neví, ale natáčeli jsme asi 20 minut bez toho, abych měl zapnutý mikrofon, moje chyba, pak se nám vybila jedna kamera, potom druhá kamera, takže není jednoduchý něco natáčet, natož pak něco jako divadelní představení nebo záznam talk show, ale k té vaší talk show, ty jsi mi nahrál na otázku, já ji fakt miluju a já samozřejmě znám, já nevím, talk show Honzy Dětka, že jo, nebo jak se jmenuje ten celá ten červený sofa, to nejdelší talk show v Čechách asi. Jan Kraus, no. Já jsem nejdelší sofa v Čechách. Tak Jan Kraus už to dotáhl tak daleko, že si tam zve pornoherečky, což mě mírně irituje. To bychom měli teda taky jednou podle mě, nebo ne, to byla pornoherečka, to byla ta Barbie, ta nebyla úplně pornoherečka. Jste neměli pornoherečku, doufám, že teda, i když vy byste jako zase s vaším humorem by to možná fungovalo. No, ale muži starých časů, to si myslím, že by mohl být docela slušný experiment, ale zatím k němu nedošlo. Teda, no. Ale jako, když se dívám na tu vaší talk show, tak za první si říkám, to je neuvěřitelný, že je něco takhle skvělého v Čechách, ale má to jako relativně malou sledovanost. Já samozřejmě jsem neprocházel každý díl, abych ho hledal. Vy jste na spoustě kanálů, vy jste na tom Vimeo, pak máte pak máte na stránkách Vostopětky, máte YouTube kanál, nevím, jestli to máte i jako podcast někde, to jsem nedohledal, takže asi jo, takže to sčítat ty diváky v onlineu je komplikovaný, ale jako nejsou to nějaký velký 10 000. No a já se ptám proč ten potenciál jako víc nevyužíváte, protože za mě je to opravdu unikátní a kvalitativně je to mnohem lepší než většina toho, co běží v televizích a nebo co se dá sledovat
na YouTube a to jsou často jako v uvozovkách velmi profesionálně udělané věci, ale ten obsah nestojí za nic, když vy to máte jako po technické stránce neúplně profesionální, ale ten obsah je neuvěřitelně kvalitní. No tak já bych to asi rozdělil na několik jako částí. Jo. Tak samozřejmě tady tvůj zájem a tvá obliba nám lichotí, to jsme samozřejmě rádi, tak to samozřejmě se podívejte, se stanete novými diváky, ale to máme samozřejmě radost. Druhá věc je ta, že skutečně klíčový je to, že my jsme divadlo a pro nás je nejdůležitější výstup ten večer, ten přítomný čas s těma divákama, že tam přijdou diváci, kteří zažívají prostě ten okamžik teď a tady. A skutečně ten záznam, který prostě nám tady natáčí náš kolega Martin Bražina, který teda jako považuji vlastně furt za docela dobrý. Jako... Ne, to já jsem ho nechtěl kritizovat, jsou tam prostřihy, zvuk je výborný, světlo tam je, tím neříkám, že by to bylo na kvalitní, v žádném případě, tak jsem to jako nechtěl říct. Ne, chtěl jsem říct jenom jako, že ale vlastně... není to jako televizní záznam, je to jako záznam z divadla. Je to záznam z divadla, prostě ale který prostě nám z toho dělá vždycky z té třeba hodiny a půl, tak udělá třeba sestřih na 35-40 minut, který potom je teda umístěný na všechny tyhle ty kanály. YouTube, Vimeo a teda ty zvukové záznamy v rámci těch podcastů. A to už je vlastně pro nás jakoby takový přidaný produkt, vlastně takový výsledek, takový záznam, který kdyby přesně měl mít jakoby nějakou jako ambici nějakého výraznějšího tahu na branku, tak by se o něj někdo musel starat. A to my jako neděláme, protože na to nemáme kapacitu a ani jsme si neřekli, že bychom to jako nějak výrazně chtěli. Jo? Takže to je jakoby takováhle věc. A to, že to jakoby nějak samozvanou šuškandou prostě neproniklo někam dál, jak jsi se ptali, jak je to možný, že to zná relativně málo lidí, no tak tomu já se teda taky divím. Ne, ale... Ne, jo. Já to tím nechci, aby to znělo, že to nějak schazuju, jo, ale mně to spíš jako přijde líto. Jo, no to nám taky, jo. Jako samozřejmě kolem nás v nějakých fázích koketovaly různé televize, jako, že by jako si to třeba nějak... No jako to jsem nějak myslel. No ale samozřejmě my zase pro nás je strašně cenná ta svoboda, jo, jako, kterou v tom máme, že my jsme nekorektní, my si děláme fóry, který nás baví, je to někdy trapný, jo, jako nenecháme se moc jako nutit do něčeho, ty televize mají nějaký představy o tom, jak to má být, jakou to má mít strukturu, jo, jako co se smí, co se nesmí. A to mi vlastně jako na tuhle hru moc nechcem přistoupit, že z toho vlastně vždycky tak trochu sešlo. A i podle mě pro některé televize, pro ty komerční jsme podle mě příliš zase alternativní a pro některý, pro tu českou jsme zase příliš jako svobodomyslný nebo takový neuchopitelný, vůbec my s českou televizí, to je samostatný příběh, o 105 ta česká televize, jo. Ale takže my jsme někde uprostřed a nikdy se to prostě jako ta otázka proč, no nevím. No ale tak jsou, já nevím, DVTV teď nějak dává dohromady youtubery, že budou mít jako nějakou svoji televizi, jestli jsem si to pochopil správně, že nebude jenom DVTV, ale x dalších, za paywallem právě, jako x dalších autorů, nebo MOL TV, nevím, jestli ještě funguje, ale tam bylo spousta pořadů, nebo Seznam má jako online, já nevím, jestli je to televize, nebo prostě databáze pořadů. No takhle, jak řekl Petr, opravdu občas se takhle něco tak jako zdálo, že se něco jako upeče, nakonec se neupeklo nic a Kupé v tomto případě ve vzletu dál žije svůj příběh, který jako vlastně je zajímavý i tím, že už to děláme docela dost dlouho. A tak uvidí se, třeba se to někdy stane a podaří, ale zároveň jako vlastně ta svoboda je asi v tomhle pořadu jako úplně to nejcennější. No. Takže jako byla by škoda, aby to teda kvůli nějakému vlastně uvádění někde ztratilo tu svoji nejpodstatnější devizu. No. Tomu rozumím, chápu. Petře, ty potřebuješ běžet, viď? Tak měl jsem to ještě jednu otázku na výběr vašich hostů, protože ne všichni ti hosté jsou úplně známí, nejsou to jako popoví hvězdy, tak jak se opakují hosti právě tady v těch všech komerčních talk show. Nicméně nemáme čas, protože Petr musí běžet, jenom tady shrnu, že ve vaší talk show, pokud jsem počítal dobře, Kupé ve vzletu bylo celkem 233 hostů a měli jste celkem 120 dílů, jestli je to správně.
No, je to možný, my jsme trošku to počítání začali počítat, my jsme to číslujeme a teď jsme jako začali znova v tom vzletu. No to já jsem to počítal s tím, ale nevím, ale jako, tak jestli jsem se trefil nějak jako... Plus minus, no, protože ty hlavní místa, kde to je, tak ten začátek byl teda v Kafe v lese, pak to přešlo do vzletu. Jak říkáte, ve smrdutém sklípku. A taky to pozor, pravidelně hrajeme v Jihočeských Budějovicích a to je zase kupé na půdě. Ano, a tam nám oni schánějí hosty, což je teda pro nás obrovská úleva. Takže tam taky bylo už třeba 20 dílů, bych řekl, jo, možná. Takže hosty vybíráme tak jako, to vybírá Ondřej, nebo teď se trošku bavíme o tom, že malinko zkusíme ten systém upravit. Protože ono popravdě samozřejmě ta popularita těch hostů se nějak trošku promítá do návštěvnosti diváckého zájmu. Chápu, no. Takže někdy je to zajímavý, ale ten mix jako populárnějšího a třeba méně populárního člověka je jako asi jako žádaný, kdy jako přitáhneme někoho nového, koho lidi neznají, a zároveň někoho, na koho třeba se přijdou podívat, protože je populární trošku. Ne, já spoustu hostů neznám, ale když jako přijíždím prostě ty vaše díly toho pořadu, tak si říkám, to je úplně jedno, na co kliknu, protože ten člověk je vždycky zajímavý. A i když dělá něco, co mě osobně nějak jako nezajímá, tak vy to umíte odmoderovat tak, že mě to vlastně nakonec zajímá. Jo. Takže to bych doporučil všem divákům tady toho podcastu a tady toho videa. Pokud chcete vidět tváře, které běžně nebývají na těch v těch komerčních talk show, kde se furt opakují ty samý lidi a je to nuda, podívejte se na talk show Kupé ve vzletu nebo Kupé kdekoliv jinde, kde zrovna je, a opakuju, odkaz je tady pod videem a je to fakt vynikající. A já bych pomalu končil, protože Petr učíme se s Petrem. Spěchá, ale chtěl bych vás poprosit, pánové, jestli by na chvilku nemohli přijít se mezi nás vaše alter ega z vašeho talk show Kupé ve vzletu. No, já ještě, než dozní tato otázka, ano. Než se tam objeví ten pomyslný otazník. Já jsem byl někdy asi před 14 dny požádán, abych jako Pavel Pláteník byl jako respondent nějakého rozhovoru, a já jsem zjistil, že bez toho kostýmu a bez té věci, kdy jako člověk vede vlastně ten pořad, že to nejsem schopný vlastně jako udělat, že to není jako napodobit Hurvínka, což bychom asi zvládli spíš. Takže jako to je hrozně těžký úkol a opravdu jako ještě když nejsou ti lidi, kteří vlastně jsou, tak ta věc prostě nějak jako se nestartuje. Takže tady skutečně se ukazuje to, že býti hercem teda neznamená to, že člověk se stane hercem jenom proto, že hraje divadlo nebo že někde vystupuje, ale býti hercem znamená to, a to se teďka ukazuje, že já nejsem, že člověk je schopný zahrát postavu vlastně bez ohledu v jakýkoliv situaci, protože ji má nějak jako v těle. A je to těžký, takže tady přichází obrovský zklamání tohoto dílu. Já to asi nedokážu, já nevím jak ty. Nevím, Pavle, no. My jsme dokonce ještě začínali s tím, že jsme měli takovou jako polotrapnou brněnštinu, a z toho jsme ho postupně jako vycouvali. Myslím, že to bylo asi ku prospěchu té věci. No. Protože Karel Krautgartner, to jako mě třeba baví na tom, že ty postavy mají své zázemí nějaký, jako, který se někdy řekne, někdy neřekne. Jako Karel Krautgartner je herec Příbramského divadla, vystudoval JAMU, to jsou takový všechno jako trošku drobný interní citace. Mimochodem tím jsi mě zmát, protože když jsem včera hledal tvoje vzdělání, tak jsem to nenašel a říkám, Krautgartner, což je alter ego Petra Prokopa v té talk show a v tom divadelním představení. No a ta tvoje postava tam říká, že studovala JAMU, ale přitom já jsem viděl, že učíš na DAMu a že jsi z Prahy, takže jsem si říkal, co to je za blbost. A zmátlo mě to. No nicméně, já jsem vás chtěl poprosit, abyste jako svá alter ega, to znamená tvoje Ondřej, tvoje alter ego Pavel Pláteník a tvoje Petře Karel Krautgartner, jestli byste neukončili tenhle podcast, ale pokud říkáte, že to nejde, tak to nejde, nebo jestli se o to chcete pokusit. Já fakt jako vůbec nevím, jak to no možná tak zkuste začít a já se zkusím připojit, ale já opravdu vůbec nevím, jak do toho teďka zahrát. Já myslím, že ten podcast, Pavle, se právě teď končí. My se s diváky tohoto pořadu, to spíš takový televizní pořad, já nevím, jestli to je taková ta moderní slůvka jako podcast. My sice máme taky podcastový kanál, ale moc nevíme vlastně, o co se jedná.
tak se s nimi chceme rozloučit. Loučí se s vámi jako tradičně, jako každý týden můj kolega, kamarád a spolupracovník Pavel Pláteník. No a můj vynikající přítel, kamarád a kolega, se kterým se přátelím, kamarádím a spolupracuji, Karel Krautgartner, což je solista Příbramského divadla v Příbrami. Karle, děkuji ti. Já ti taky děkuju, Pavle, a hezký večer. Mějte se krásně. No, přátelé, já vám děkuju alter egům Ondřeje Cihláře. Ondro, děkuju ti. Díky. Děkuju alter egu Petra Prokopa, děkuju ti. Diváci, děkuju vám, že jste to dokoukali až sem. I přes všechny technické problémy, které nás potkaly, jsme to snad zdárně všechno natočili i se zvukem. Ale hlavně přijďte na to kupé naživo. A nebo do divadla na jinou věc naší, no. Nebo do divadla na jakoukoliv jinou věc, samozřejmě, protože jako díky tady těmto přenosům jsme se k vám dostali právě, ale to gro je v tom živém setkání prostě během jednoho večera tady a teď, takže příště přijďte. Takže pod videem odkaz na Divadlo 105, kde si můžete koupit lístky na představení, na divadlo i na talk show. Můžete se podívat i na záznamy talk show Kupé ve vzletu. Doporučuji, je to skvělá zábava a něco se dozvíte. Pokud mě chcete podpořit, můžete buď tady přes ten QR kód nebo přes coffee.com luckyluke.cz. Nezapomeňte můj kanál odebírat, lajkovat a hlavně komentovat. A budu rád, když ho nasdílíte na nějakou sociální síť, aby se k tomuhle rozhovoru dostalo víc lidí. A hlavně ten odběr, přátelé, je důležitý, abych měl co nejvíc odběratelů. Mějte se krásně, ještě jednou děkuju mým hostům. Mějte se krásně, důležitý je odběr, ale hlavně mějte se rádi. A díky za pozvání. Díky za pozvání. No, nemáte zač. Já se těším na to, že uvidím vaši další talk show Kupé ve vzletu. Přátelé, vy se na to taky jděte podívat. Mějte se hezky, hodně zdraví a uživejte se jaro. Ahoj.